Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz. Vážení přátelé Deskofobie, dnes se mi naskytla výborná příležitost ukázat vám jednu hru, která v současné době bojuje o přízeň hráčů na serveru Kickstarter a bojuje o ní velice úspěšně. Neboť už v době natáčení tohoto videa se podařilo shromáždit více než 100% požadované cílové částky. A jde tak už o to, jaké další bonusy se během kampaně podaří odemknout. A navíc se jedná o hru od českých tvůrců kolem Honzy Soukala z Brna a o to je to pro nás určitě zajímavější. A o jakou hru se jedná? Jedná se o hru Space Race The Card Game. Karetní hru pro 2 až 4 hráče na takových 45 minut. Tématem hry, jak již sám název vypovídá, jsou vesmírné dostihy. Hráči se ujmou rolí ředitelů nově vzniklých vesmírných agentur a projdou se historií dobývání vesmíru od jeho počátku v 60. letech minulého století. A jelikož se hra hraje na 7 kol, každé představuje jednu dekádu, jedno desetiletí, tak se koukneme i krapet do budoucnosti. A všechno nemusí být tak, jak si pamatujeme, protože prvním kosmonautem v této hře může být třeba Vladimír Remek, kterého do vesmíru vyšle Evropská vesmírná agentura. No a o tom, jak to bude, v této hře rozhodnou hráči. Každý ředitel agentury má během tahu několik možností. Může například přistoupit k propagandě. To znamená, že si může třeba zvolit tváří z agentury Neila Armstronga nebo Valentinu Tereškovou, anebo může v televizi dát nějaký zajímavý projev o dobývání měsíce. Tak, kromě této propagandy můžete rozvíjet technologie, můžete se strojit raketu Sojus, případně nějakou hezkou observatoř někde v Chile. Tak třetí činností, ke které můžete přistoupit v této hře, je spouštění různých vesmírných programů. Můžete tady spustit projekt Mercury a dostat nějakého člověka na oběžnou dráhu, případně vozítko na Mars. No a poslední takovou obecnou činností, ke které můžete tady v té hře přistoupit, je vlastně prezentace oznámení nějakého zásadního průlomu. Může to být například pes ve vesmíru, anebo to může být člověk ve vesmíru, a nebo třeba první přistání na kometě. Této nabídce karet, kterou jsme se tady vytvořili, se říká Universe, vesmír, a představuje takové jako nápady, potenciál, možnosti, které jsou k dispozici během toho kola všem hráčům. Krom těchto karet, které všichni vidí, jsou v rámci toho plánování na stole ještě nějaké karty, o kterých vlastně až tak úplně nevíte, co by tak jako na ní mohlo být, ale třeba o některých z nich víte, co jsou, protože jste je skrytě zahráli vy na konci minulého kola. A protože vy víte třeba, co v některé té tajné kartě je, tak to vám pomůže trošku lépe plánovat, co budete dělat, o co usilovat, a dá vám to trošku tu výhodu oproti ostatním. O tom, co každý ředitel bude během kola dělat, rozhoduje balíček řídících karet, který je stejný pro všechny hráče, a který obsahuje v počátku 12 karet, ze kterých si vyberete, čemu se během toho kola budete věnovat. Ty barvy odpovídají těm 4 typům akcí, které jsme si popsali: propaganda, technologie, vesmírné programy a nějaké průlomy. A vy, když stanete nějakou tu kartu, samozřejmě tajně, tak se sečte její level, její úroveň, s úrovní, kterou vám pro danou činnost poskytuje vaše agentura. Vidíme, že pro žlutou aktivitu tady žádnou úroveň nemáme, takže bychom zahráli propagandu úrovně 3. Úsilí, které vy investujete do té dané činnosti, rozhodne v případě, že více hráčů se bude pokoušet o tu samou činnost. Potom hráč, který má nejvyšší úroveň té dané činnosti, hraje první a má první šanci v daném kole začít hru. Každá řídící karta vám umožní po zahrání vzít si kartu daného typu z vesmíru a umístit ji do vaší agentury.
Krom toho, že vám řídící karta pomůže vzít si nějakou kartu z Universa, dát si ji do vaší agentury, tak vám navíc umožní spustit akce karet, které už v agentuře máte. Například, kdybych zahrál řídící kartu technologie, tak mám šanci si vzít jednu kartu technologie z Universa a navíc v dalším tahu mám šanci spustit některou z akcí, která se nachází na tady té zelené linii. Například využít Apollo program a díky této akci, co tu je, si vzít jednu kartu z balíčku vesmírných karet na ruku. Háček je v tom, že každou z těch řídících karet můžete použít pouze jednou během hry. Takže jde hodně o to vědět, kdy vám stačí použít nějakou kartu nižší úrovně a kdy opravdu stojí za to vyplácat tu nejsilnější kartu pro tu danou činnost. Chce to trošku předvídat těch soupeřů, tušit, po čem by z nabídky mohli jít, snažit se, aby na vás v té nabídce taky něco zbylo, případně počítat s tím, že víte, že tady v té skryté části nabídky je něco, co si budete moct vzít, i když vám třeba nevyjde ta iniciativa a budete hrát poslední. Pojďme se trošku blíž kouknout na ty akce, které jsem tady už trochu nakous. Zahraním té karty, řídící karty, té agentury, vy můžete postupně spouštět akce, které jsou zobrazeny na té dané barevné linii. A těch akcí tady je nepřeberné množství. A jedná se hlavně o přesunování karet z jedné herní oblasti do druhé. Máme tady dobírací balíček karet vesmíru, máme tady samotný vesmír, máme tady vaši agenturu, máme tady použitý balíček kontrolních karet a máme tady ještě jednu věc a to se říká laboratoř. Laboratoř, tam se dávají takhle karty horizontálně, naležato a představí nějaký výzkum, kterému se vaše agentura věnuje. Ty karty se vám nepočítají do síly, nemají nějaký zvláštní efekt, pouze je možná trošku jednodušší je dostat do té agentury potom. A na konci hry vám dávají nějaké vítězné body, ale k tomu se vrátíme. Ty jednotlivé akce, které vám ty karty umožní spouštět, jsou právě akce jako dej kartu z ruky do laboratoře, dej kartu z laboratoře do agentury, dej kartu z Universa do laboratoře, nebo vem soupeři kartu z laboratoře a dej si ji do svý a podobně. A jde právě o to větvění těch akcí tak, aby vy jste z toho vašeho kola vytěžili co nejvíc. Každá akce tady má nějakou ikonografii, je k tomu taková celkem jasná referenční karta, takže nějaký problém s tím není, snad se na tom ještě bude trochu pracovat, ale o co jde, máme tady efekty, které jsou spustitelné jednou za kolo. To jsou ty efekty, které jsou na levé straně karet. Ty můžete spustit každé kolo a příští kolo a kolo potom až do konce hry. A pak tu jsou efekty jednorázové, ty jsou vždycky na pravé straně karty. A když vy tu akci spustíte, tak tu kartu takhle přikryjete a říká se u ní, že je vyčerpaná. A ten jednorázový efekt už samozřejmě pustit nemůžete. Navíc některé karty ve svém zápatí udávají nějaké efekty. Třeba tady ta karta toho projevu má nějaký efekt, který se spustí okamžitě po jejím zahrání. A má tady efekt, kterému se říká byrokracie. To je efekt, který se spustí vždycky na konci kola. Některé jsou povinné, některé nikoli, takže i s tím se musí pracovat. No, teď vás určitě zajímá, o co se v téhle hře vlastně hraje. Hraje se o to, kdo bude mít na konci 7. kola tu nejsilnější agenturu. A jak se to pozná? No, dostanete jeden vítězný bod za každou kartu ve vaší laboratoři. Dostanete vítězný bod za celkový součet úrovní všech vašich karet v agentuře. A pak dostanete 6 bodů za každou oblast průlomu, ve které máte nejvíce karet. Ty oblasti tu jsou celkem 4, takže máte celkem velkou šanci, že když se zaměříte na průlomy, tak vás to na konci hry hezky odmění. No, tak jo, takže tohle je asi všechno o tom, jak se tato hra hraje a podívejme se na nějaké krátké a rychlé zhodnocení. Ta hra, kterou jste viděli, je prototyp. Na grafice se pracuje, ještě není úplně všechna hotová. Ikonografie zobrazující jednotlivé akce na kartách, na té se taky ještě bude pracovat, jelikož dle zpětné vazby, kterou autoři získali, není vždy úplně intuitivní
ač třeba mně se to při hraní až tak jako problém nezdálo. Pravidla, na těch se bude taky trochu pracovat, mechaniky, ty by měly být už 100% hotové, na těch se nic měnit asi už nebude. Každopádně mohli jste určitě vidět, že ta grafika, ta kreslená, která se pro tuto hru připravuje, je skutečně špičková. Mně se hrozně líbí ty vykreslené postavy, jednotlivý ty vesmírné zařízení a objevy, průlomy, fakt pecka. Konečně něco trochu jiného než chapadla a zombíci. Téma hry a skutečnost, že jde o karetní hru, ve které hráči tajně volí, co by chtěli během toho tahu dělat a snaží se kombinovat efekty různých karet, vám může připomínat hru Dobyvatele vesmíru, Race for the Galaxy. Během samotné hry ale tolik podobností nenajdete. Ve hře je třeba překvapivá míra interakce mezi hráčima a nejednou budete během hry přemýšlet, jak nejlépe hodit soupeři klacky pod nohy. Také se v této hře nejde upnout na jednu taktiku, na jednu cestu. Jelikož vyjma nějakých zvláštních efektů se můžete každé činnosti věnovat pouze 3krát. Ale kol je 7. Takže jde o to, kdy, jak se budete čemu věnovat, s jakým úsilím a to rozhodne o tom, kdo třeba na konci bude úspěšnější. Také není ve hře nic jako platidlo nebo nějaký zdroj, jelikož tady jediný, o co se hraje, je příležitost. Kdy máte šanci něco udělat a kdy to uděláte. Strategií, jak tuto hru vyhrát, je nepočítaně a některé se vám objeví jako až po opakovaném zahrání, až to budete hrát 2x, 3x. Takže si myslím, že ta hra není úplně vhodná pro nějaké úplné nehráče, kteří by v ní byli zpočátku ztraceni jak v půlec v moři. Každopádně hráči, kteří hledají tematickou, strategickou hru, která je ale jednoduchá, přímočará a odehraná za rozumnou dobu, by ve hře Space Race mohli najít přesně to, co hledají. Finální hodnocení této hry si nechám až bude hotová, ale velice mě každopádně zaujala a budu velice bedlivě sledovat, jak si na Kickstarteru povede. Díky podpoře komunity už byli schopni tvůrci přislíbit přeložení pravidel a herních komponent do češtiny a dalších evropských jazyků. Ty by měly být později ke stažení. A třeba se dočkáme nějakých dalších překvapení. Takže nezbývá než držet palce a v případě, že vás hra zaujala, tak ji podpořit. Já už tak udělal, no a zase třeba někdy na viděnou, naslyšenou a ahoj. Bam, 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 badada, bam, bam.